názor na Františka. No, takže František je úplně uchylák a jako se to možná, a jako ať nechá Ejšku bejt. Jo, dobré. Ano, jo. Takže pojď názor na Františka. To je uchylák, ale tak. Já si myslím. Jaký máte názor na Františka? Názor na Františka. Ty taky názor na Framála? Ne. Můžeme názor na Františka. Nevím, je to Můžeš taky, no? je fakt hnusnej, je to uchyl. Je to uchyl, fakt. Je to největší kokos. A ty. Největší neznám ho Nesnáším ho, chudák Amálka, kámo, fakt chudák, miluji Amálku. Mně přijde, že prostě se Amálka. Je to strašný uchyl, ale je jako strašný. Nechápu prostě ho, on je strašný jako hnusný. Františka. On si hraje na Amálku. On si hraje na Amy. On je divnej On je totiž. divnej. On je moc divnej. Dobře, ale odkud to mě znáte? Nebo odkud to Z znáte? Instagramu. No. Jo, tak holky, to já úplně ne to. Nebo možná z koncertu, on jako byl na pár. Prosím názor na Framála. To uchyl. A víc? A nesnáším ho. A v mi byl hrozně divnej. A když jsem mu psala naposled, tak byl strašně otravnej. Jestli znáš Františka. Vím, co říká, ten má fanpage, že jo? Taky. Jo, na Amálku. Tohle je on, tohle je on. Jo. Vím, znám, jestli. A máš ho rád? Všechny fantušky, jo, jako, se mě přece nemůžete ptát na takhle jednotlivou. To by nebylo fér. Ale on se furt hraje na Amálku. Jo. Ahoj. Řekneš názor na Františka. František, nejvíc smrdíš. Jo, já si myslím. Ano, asi a řekla jsi si taky uchyl. Na Frama. To Černej skibiďák. Černej skibiďák. Černá díra volí. To jsem řekla já, no.